Já začnu malým průzkumem. Vidím nějaký povědomý obličeje, tak by mě zajímalo, kdo už jste tady na strážce s kódem byli někde na kempu, na meetupu nebo něco, na nějakém školení. Nebyli? Jero byl. Potřebujeme začít teďko trošku z prostředka, a to je, že potřebujeme nějaký vývojový prostředí, a protože se to bude chvilku instalovat, tak začneme tím a pak já skočím zase na začátek a vezmeme to pěkně od začátku a ono nám zatím poběží ta instalace. Jestli jste koukali na detaily k přednášce, tak je tam zalinkovaný repozitář a ten repozitář je na GitHubu Drupal.cz. Celý je to postavený na Landu, takže pokud máte nějaký lokální prostředí a jste už zvyklí na něčem vyvíjet, tak vám stačí si naklonovat ten repozitář a tam si rozjet ten web. A pokud nemáte vůbec nic, tak začneme tou instalací Landa. Takže by mě zajímalo, jestli někdo už používá Lando, nikdo, a někdo už má rozjetý lokální prostředí vlastní, 3, 4, 5, tak zkusíme se podívat teda na ten repozitář a uvidíme, jestli to nějak rychle rozjedeme u vás. A tady teda asi budeme instalovat to Lando. Jo, to asi teda, nebo já když nebudu koukat, nemusíte zapisovat. OK. Já zase to, já bych chtěl, abyste trošku pracovali s tím kódem, abyste to měli rozjetý, aby to nebylo jenom koukací. Takže začneme tím repozitářem. Ty najdete na GitHubu Drupal.cz. Buď to se tam dostanete přes web campu a v programu se prokliknete na přednášku a tam je to zalinkovaný v detailech o přednášce, anebo je to github.com/drupal.cz a pak už si tam prokliknete na ten workshop. Dobrý den, celý den. Jdeš se k nám přidat? A jdeš dělat workshop nebo připravovat nějakou přednášku? Tak jo, a kdo je zběhlej s Composerem, s Gitem? Kdo používá Composer? Git? Tak uvidíme, jak to budete mít rozběhlý. Ideální by bylo, asi to uděláme u všech stejně, asi s tím Landem, protože všechny tyhle nástroje jsou vevnitř a jestli tady pak budou tři lidi pozadu, tak bychom to vůbec neměli šanci stihnout. Takže začneme tím stažením toho Landa. To je tady devviflando.io a budete potřebovat tady ten návod, tady je instalace a pro jaký systém máte. Ukážu většinou nějaký Macy. Je tady někdo na Windows? Super. Tak začneme tím. Já budu asi chodit mezi váma spíš, než to. Ne, než to nainstalujem. Takže na tom Landu, na tom Defi Landu, když se tady proklikneme na stažení, tak tady máme ten nejnovější release a tady dole pod assets najdete verzi pro váš systém. Teoreticky bys mohl dělat support technický, jestli to. Třeba někdo pomoct? Já nerozjedu to na posledním. Nerozjedeš na Windows, ale Windows se nikdy neinstaloval. A uvidíme. Dobře, já mám desítku home a nejsem super jistý a první hybridní. Jo. No, já jsem psal, ale to je v pohodě. Jaký webový server tam máš? Mám ho super jistý, ale super stačí to poslouchat. Ahoj.
kouknu k vám přes rameno. Prosím? Že kouknu k vám přes rameno. Já mám vlastně prostředí. Jo, jo, OK. Takže když máš to vlastní prostředí, tak můžeš vlastně to stáhnout ten repozitář Drupal.cz, ten workshop, a začít. Jasně, no. Okay, tak zajímu toho, aby jsme to nezabili celý instalací a na posledních 15 minut neřešili nějaký kód, tak já s tím pomalu začnu. Vy si to když tak zatím pořád instalujte a potom, až se dostaneme do nějakého funkčnějšího stavu, tak zkusíme něco vygenerovat i u vás. Klidně. No. Kdyby to stahoval jeden, no. Tak stáhneš to pro Mac. Lando manažuje Docker a vytvoří to vlastně kompletně celý to prostředí. Já to tady ukážu na tom plátně. Tady mám teda ten repozitář s naším projektem připravený. Je to jenom čistý Drupal, nic jiného vlastně tam není. Udělali jsme tam pár nějakých změn, co se týče settings PHP a takovýchhle věcí, aby jsme to mohli rychlejš nastartovat. A napsali jsme k tomu akorát nějaký návod. Takže já to sice už nastartovaný mám, ale v rámci nějaké demonstrace to tady nastartuju znova. Zkusím, jestli se mi to zvětší, super. A začnu úplně od začátku. Nejdřív si seženu ten repozitář, který tam máme nazdílený. Chci si ho naklonovat k sobě na stroj. Trošku si zkrátím název, ať tam nemám celý ten dlouhý název složky. Takže teď vlastně pustím jenom git klon, ten git zajde na ten GitHub, to je vlastně ta adresa, kterou jsem mu zadal, stáhne celý ten projekt, včetně veškeré historie a veškerých závislostí. Teď vlezu do toho adresáře. Tady si vylistuju, co tam máme. Celý ten projekt je založený na Drupal Composer projektu jiným, který doufám, že máme tady zalinkovaný v nějakých podkladech. Nevidím ho tady. Composer. Super, není tady. Tak to najdem. Takže je to na základě tady toho projektu, který vlastně jenom řeší kompatibilitu Drupalu s Composerem a je to nějaký, ne že by to nešlo samo od sebe, ale přidávám to nějakou strukturu do toho adresáře, a dostanete vlastně to správné místo, kam se má ten Drupal nainstalovat a dostanete k tomu nějaký featurey zdarma navíc. Takže na základě tohohle z toho projektu jsme to založili a teďko to spustíme. Git, abych to ještě
řekl všechno určitě, tak Git nám zařídí to, že jsme schopní verzovat veškeré změny v tom projektu, jsme schopní spolupracovat s dalšíma lidma na tom projektu taky a hlavně ty lidi můžou pracovat paralelně a můžeme to potom slučovat tu práci a oddělovat si nějaký feature, který například někdo má pracovat na slideshow, tak se trošku oddělí, pracuje si na tom svým, vrátí se zpátky v tom Gitu. Můžeme do toho, když tak potom zaběhnout trošku víc, rád vám o tom povím něco dalšího, ale teďko jenom takhle v rychlosti. Takže Git nám sehnal celý ten projekt, teďko musíme nastartovat to Lando, takže já dám Lando start. Ještě omluvte trošku moje psaní, protože mám půjčený notebook, takže nejsem vůbec zvyklý na tu klávesnici. Mě Landa a Dockeru instalovat vůbec nic na svůj počítač. Což je úplně ideální, vzhledem tomu, že mám počítač půjčenej, tak jsem tam prostě dal tyhle dvě věci, až ho vrátím, tak řeknu, tyhle dvě věci smáš a tím pádem mám počítač čistý. Co nám to taky přináší je to, že můžete vyvíjet různý projekty, které běžejí na různých prostředích. Když máte většinou nějaký vlastní webový server a databáze a takhle nainstalovanou přímo na počítači, tak samozřejmě jde to, ale poměrně těžko se dělá to, abyste otestovali, jestli to běží na Apache, nebo na Nginxu, nebo na MySQL, nebo MariaDB, nebo PHP 5, PHP 7. Jo? Takže to Lando vám to velice rychle umožní změnit. Zase je to jenom jeden řádek v tom .lando souboru a máte to připravený. V tuhle chvíli já nejsem zvyklý pracovat přímo v tom Landu.
já se z toho odhlásím a jsem schopný ten příkaz toho draše třeba, když jsem pouštěl uvnitř kontejneru, tak můžu ho prefixovat lando draž a můžu říct landu, ať mi pustí ten draž uvnitř toho kontejneru. To znamená, že já se nemusím ani přihlašovat dovnitř a ten draž mi tady stejně běží. Stejně tak můžu prefixovat všechny ostatní. Protože jsem línej vývojář, tak mám zkratky, jednak mám lando zkrácený na L. Já to úplně to samý. A pak mám ještě jednu zkratku LD, lando draž. Takže když mě uvidíte psát tady ty zkratky, tak je to všechno jedno a to samý. Vždycky pouštím jenom draž uvnitř toho kontejneru a nic jakoby není v tom žádná věda. Kdyby něco, tak mě klidně zastavte, ptejte se. Já si myslím, že ten úvod do toho prostředí je to asi jasný. A teď začneme tím, že já si pustím Lando Composer. Zase je to zkratka a chceme install. Mám tam překlepů hodně. Přemýšlím, jestli to bylo tak rychlý, nebo jestli mám něco špatně. To bylo něco špatně. Ne, ten kompozor by měl být přímo tady v rootu, jestli se nepletu. Jo, jsme na dnešním. A kompozor máme tady. Nevím, proč mi to nechyt. Nevím, co se mu děje. No každopádně to. Nebudu to teďko řešit. Mám tady nainstalovanou verzi, kde už jsem ten Composer install pustil. Tady už to skutečně proběhlo. A když si tady vylistuju ten adresář web a třeba, co tady máme. Uvidíme, jestli máme nějaký moduly. Tak už tady mám nějaký contrib moduly. Co ten Composer dělá, je to, že si přečte tady ten soubor Composer, že jsi na Composer log. Je to dostatečně velký, vidíte na to? Jo. Kde máme zase informace o tom projektu, jak se jmenuje, kdo to udělal a takhle. Co je pro nás důležité, je tady ta sekce require, kdy my říkáme, že chceme ten Composer Drupal, jakože to lešení pro to, takže aby jsme vytvořili to místo pro ten Drupal a chceme nějaký contrib moduly. My jsme tady na minulém workshopu jsme dělali něco s Bootstrapem, zkoušeli jsme nějaký počablony dělat. Samozřejmě chceme jádro Drupalu, zkoušeli jsme rozchodit tu Drupal konzoli, chceme na vývoj nějaký devel a zkoušeli jsme stáhnout Paragraphs modul. Ještě pak jsme si dali draž 9 specifickou pro tenhle projekt. Zase, kdybyste chtěli něco kolem Composeru, rád vysvětlím i ten zbytek, ale podíváme se na to spíš, když tak se setkáme někde potom školení, potom workshopu. Tím pádem já mám teďko rozjetý tady ten Drupal. Composer nám stáhnul to jádro, všechny vlastně contrib věci, které jsou na Drupal.org, tak my nemáme v repozitáři, stáhnul nám je Composer. A já se podívám, já už vím, proč to neprošlo. Proč nám neprošlo to Lando. Protože mám druhou kopii tady a stop. Protože mám dva stejný, jo, už vím, už to vidím. A ono je to hlavně Lando Power Off.
protože jsem se naklonoval ten repozitář znova stejně a mám tam stejný tečka Lando soubor a ten Lando projekt se jmenuje úplně stejně, takže on si myslí, že má dva stejný projekty. Takže já to tady zastavím, sjednotím si ty adresáře a půjdeme pokračovat. Teď bychom měli všechno v pořádku. Pak by se hodilo zmínit, když už teda začneme se zabývat tím prvním modulem, tak by se hodilo zmínit něco o tom, kam tyhle ty věci patří, o nějaké adresářové struktuře. Podíváme se, co tady máme. Přemýšlím, jestli to bude srozumitelné, jak lesní přikazují řádky. Tady jsme si říkali, že v rootu toho projektu, že tam máme spíš informace o tom projektu, co potřebuje, jaký má prostředí a takhle. Celý ten web nám bude žít tady v tom adresáři web, takže se do něj půjdeme podívat. Tady už máme kompletní Drupal se vším všudy. Je to vlastně, jako kdybyste pracovali s Drupalem jako vždycky. Co nás bude zajímat, je to složka modules. A tady už máme nějaké rozdělení na, máme tady složku contrib, což budou vlastně všechny naše moduly z Drupal.org a všechno vlastně, co není náš kód. Je to důležité rozdělovat kvůli Gitu, protože potom ta složka contrib není v Gitu commitnutá. My si tady vytvoříme adresář custom, půjdeme do něj. No. A máme tady čisto. A tohle to bude to naše místo pro nějaký ten první modul. Přepneme se do vývojového prostředí, kde teď mi to bude samozřejmě indexovat. Chybí mu soubory. Jak to jde, stahování? OK, takže teď jsem si to otevřel v PHP Stormu, už tady máme tu adresářovou strukturu, stejně jako jsme na ní koukali v před chvíli v příkazový řádce. Co tady je zajímavá ta složka modules a složka sites. Dělali jste někdo s multisitama? Jo? Takže asi potom už víte, že co je v té složce modules, tak je sdílený napříč všema těma sitama, co je v sites, něco, tak je specifický pro tu jednu. Zase nebudeme se tím tady teď úplně zabývat, ono to vypadá, že stejně ty multisajty z toho Drupalu prostě vypadnou, že to přestane být podporovaný někdy v budoucnu. Uvidíme, jak to dopadne. Nás bude zajímat ta složka tady a začneme tam něco tvořit. Já už bych tady měl mít nastartovaný to rando. A z nějakého důvodu se ne to.
Co se mi nelíbí, zkusíme to otevřít, uvidíme, jestli to nastartuje. Tak jsem si skvěle zavařil tím, jak jsem ukazoval tu druhou složku na čisto, tak jsem ho pěkně pomát. Určitě. Composer jenom sežene ten kód. A instalaci toho webu jsme ještě neudělali. Jo? Pořád se dá jakoby stáhnout balíček zipko nebo targz z Drupal.org, kde už je to vlastně všechno hotové a jenom se to kamkoliv dá a běží to. Preferovaná možnost je ta, to buildit přes ten Composer. To preferovaná verze přes ten Composer je, aby to vždycky stahovalo všechny ty závislosti? Přesně tak, protože ten Composer vyřeší vše, vlastně vše. Pokud mám modul, který závisí na jiném modulu, tak ten Composer to za mě vyřeší. A co je taky ještě dobrý, je, že pokud nějaký modul závisí třeba na JavaScriptové knihovně nebo něčem podobným, nebo PHP knihovně případně, nebo primárně, tak sežene i tady ty knihovny. Takže to nemusím nikde schánět. Určitě. Prosím? Asi jo. Já bych řekl, že PHP Storm by to mohl ještě umět nějak jako zabalíčkovat do nějakého uživatelského rozhraní. No, ale nevím, ta příkazová řádka je preferovaný řešení, protože je to jednoznačný. Takže já jsem se tady mezi tím restartoval to Lando a doufám, že teď už to naběhne. Jo, super. A co jsem tady potom ještě udělal, je podle README, což máme v tom repozitáři, skopíroval jsem si ten settings.php soubor, jenom aby jsme měli připojení do databáze a přes draž jsem si nainstaloval čerstvou instalaci Drupalu, což je vlastně není to úplně čerstvý, protože už chceme ten existující config, který jsem pro vás připravil. Takže mi to tady nainstaluje Drupal a naimportuje config. Tím se dostaneme tady na ten web a můžeme začít něco generovat. Co se týče těch modulů, tak my se podíváme na nějaké základní hooky, které pořád ještě v Drupal 8 fungují. Nechci tady úplně zabíhat do nějakého objektového programování nebo tak něco. Myslím, že na to bude brzo asi další separátní školení, kde vlastně něco připravíme. Na kemp je to asi už pozdě, ale určitě něco připravíme asi v Praze. Koukneme se na to, co potřebujeme na nějaký PHP Stormu, řekneme, že je to Drupal, řekneme, že je to nainstalovaný v adresáři web a že je to Drupal 8 a řekneme, že chceme formátovat kód. Takže aby jsme vytvořili nějaký první modul, tak co potřebujeme, je nějaká složka, jak to nazvem, dáme kemp.
a v něm potřebujeme nějaký info YAML soubor. Takže potřebujeme camp.info.yaml. A nechceme to dát ještě do Gitu. V tomhle souboru většinou, já je většinou generuju, takže tady kouknu ještě na svůj tahák. Co tady potřebujeme zadat je, jak se ten modul jmenuje, pro jakou verzi Drupal je určený a jestli má nějaké závislosti. Ještě se tam dá dodat pár nějakých dalších informací, ale to už jsou většinou takové věci, které se generují, nebo prostě najdete někde v dokumentaci a určitě to nemá smysl psát takhle ručně celý. Takže teď si založíme nějaký úplně minimalistický modul, pak se podíváme na to, jak to vygenerovat a založit trošku rychleji. Takže začneme nějakým jménem, což je už normální jméno, není to žádný strojový. No. Chceme, aby se to jmenovalo, nebo děláme to přímo Drupal Camp CS, ať je vidět rozdíl mezi tím, co je strojový jméno a co je jméno na frontend. Chceme, že to je typ, je to modul. Mohlo by to být ještě nějaký tým, šablona nebo instalační profil. Zase. Takže on to promiň. Takže on to nepozná jako z toho, že to je modul jako tak. Ne. On to potřebuje prostě, když se na to kouká, jako čeká, že to řekne. A ty složky tam jsou jenom jako pro nás vizuální, aby jsme se to. Přesně tak. Když to přijázejí, kdyby to vlastně. Jo. To je trošku. Je to trošku problém teďko v Drupalu v jádře, protože oni s tím bojujou, co se týče instalačních profilů. Protože instalační profil je de facto taky modul, ale není to modul. Jo, je to taková šedá zóna. A prostě řeší se to, ale je to prostě těžký problém. Jo, něco s tím budou dělat, co to nevím. Protože to řeší poměrně dlouho. Pak potřebujeme nějaký description. Tak dáme testovací modul. A pak potřebujeme package, to je de facto kategorie. Tak dáme taky třeba Drupal Camp. Ať jsme konzistentní, jak tam dáme velký C. V těch přehledech modulů, kam se to zvukne k čemu? Přesně tak. Hned si to ukážem za chvíli. A pak potřebujeme vědět, že je to jádro 8.x. Celý tenhle ten formát, je to formát toho YAMLu. A koukám, jestli mám správnou koncovku. Jo, nemám. Samozřejmě. YAML se to jmenuje, ale koncovka je bez toho A. Což je nějaký strojový formát, který by měl být taky relativně čitelný a editovatelný člověkem, což dá se říct, že je, ale často je problém najít nějakou strukturu nebo něco, co to po vás chce. Kdybyste potřebovali psát nějaký YAMLy třeba na, já nevím, na config nebo na migrace nebo něco takového, vždycky je nejlepší se podívat někam do jádra a zkusíme se podívat tady třeba do nějakého modulu, a třeba blok modul. Tady bude mít, jo, oni to mají vlastně v konfigu, mají většinou nějaký to schéma YAML, což je další YAML, který podpisuje, co má být v tom YAMLu, který chcete psát. Jo, takže prostě je vidět, že tam můžu napsat nějaký IDčko, že to má být string, zrovna tady nejsou žádný jiný typy. A jsou tady nějaký popisky k tomu. Každopádně tady u těch základních je to prostě v dokumentaci a dá se to dohledat. Tak se podíváme na ten web, jestli se nám tam modul objevil. Doufám, že se mi to mezi tím doinstalovalo, super. Tady máme super tajný heslo vygenerovaný. A můžeme se zalogovat. Podíváme se na seznam modulů.
Možná budeme muset vyčistit cache, ale uvidíme. Camp je tady. Takže vlastně to jedno málo, ten jeden soubor s těma 4-5 řádkama, tak vlastně to nám stačí k tomu, aby jsme ten modul vytvořili, nechali ho zaregistrovat u Drupalu a ten Drupal věděl, že s ním má něco dělat. Teď ten modul můžeme samozřejmě zapnout, on nic dělat nebude. A pak se pustíme do toho, aby jsme ho nějak srozumitelně rozšířili. Teď vlastně při tom zapnutí, tak můžeme vytvořit další soubor, který je název modulu .install, kde se dají napsat funkce pro co tam je, hook install, hook uninstall a update, což jsou vlastně funkce, které Drupal nám zavolá, když modul zapíná, nebo když ho odinstalováváme, anebo když probíhá databázový update. Je to dobrý k tomu, když potřebujeme nastavit nějaký proměnný na začátku, přidat si nějaké tabulky do databáze a takhle. Teď se podíváme na trošku rychlejší způsob, jak vytvořit modul. Bude to přes ten draž. Zkusíme... možná, že přes tu konzoli. Tak co nám tady... Jo, tak přes konzoli. Tak jak je tam to zkratka? Já tam skočím do toho kontejneru, abych měl to Drupal konzoli přímo. A nevím teď, jestli to mají pod Drupal nebo konzol. Jo, jenom v názvu toho souboru. Jo. A teďko tady jsem pustil Drupal konzoli, což je nástroj obdobný draši. Je to takový konkurent draše, akorát, že tady má tu výhodu, že umí generovat všelijaký věci do modulu. Super je to, že to umí dogenerovávat věci i do modulů, které už existují. Tak teoreticky můžeme zkusit něco přidat tady do toho. Já jsem původně chtěl, nebo ne, vytvoříme nový. Budeme se držet plánu. Asi vytvoříme nějakou stránku s formulářem, takže asi budeme chtít tady generate form. Ale jinak nám to tady umožňuje spoustu věcí. Jo. Můžeme vygenerovat, já nevím, kontrolery, entity, ty formuláře, s tím začneme. Pak jsou zajímavé třeba bloky, ty jsou takový, hodně často se používají, nebo fieldy, formátory, widgety na ty fieldy, na ty se když tak můžeme taky podívat. Přemýšlím, co tady ještě je zajímavého. Jo, super. Pak je tady nějaký road subscriber, což když se psalo takový to hook form alter, tak teď je to trošku složitější, ale tady jste schopni to vygenerovat velice rychle. Tak zkusíme generate form. Jo, a já jsem ve špatném adresáři. Musím být asi v adresáři s tím webem. Takže teď se nás ptá, do kterého modulu to chceme vygenerovat, tak zkusíme custom form, jestli nám ho vytvoří. Nevytvoří. Tak použijeme ten náš camp. Takže jsme si vybrali ten modul camp, do něj doděláme formulář nějaký. Teď se nás ptá na jméno toho formuláře nebo na jméno
na jméno té klasy, která bude obsluhovat ten formulář. Takže uděláme nějaký testovací form. Vygeneroval nám hned strojový jméno a nebudeme to komplikovat. Config zatím nechceme. Chceme strukturu formuláře, ano. Teď nám tady nabízí, co všechno máme k dispozici na ten formulář. Tak zkusíme nějaký checkbox, label. Souhlasíš? Já ono nemůžu se pohybovat. Souhlasíš? No, my si teďko vygenerujeme vlastně tu strukturu a to pak budeme upravovat. Takže label a strojový jméno si necháme, popisek musíš. A výchozí hodnotu nechceme. Je tady potom váha, tedy když jsme v tom formuláři, tak podle váhy se řadějí ty prvky. Doporučuji dělat nějaký skoky po 10, kdy potom, když si něco rozmyslíte, tak máte místo 10 možností, kam to dát mezi ty ostatní prvky. On se to druhá zase nepřepočítá, takže kolikrát on se všechno přesuně, ty delty a on z toho pak udělá se změnou. On to počítá podle té váhy. Když se ta váha nezadá, tak je tam nějaký výchozí a to je asi podle toho, já bych řekl, že to není úplně podle toho, jak je to v kódu. Jo. Dali jsme Drupal generate form. Jo. To jsem řekl tady. Já jsem chtěl nejdřív, jestli mi vytvoří novej, ale ono je na to zase generate module. Bych to musel tady, generate module, module file. Jo. Takže to bych musel vygenerovat předtím. Vzhledem tomu, že už jsem to pustil, tak jsem použil ten náš. A ty seš v Landu. A Composer install si dala? Na tu konzoli. No, ne na tu konzoli, přímo Composer install, protože my ho máme, Drupal konzoli máme tady. Jo, já už jsem tady na začátku, Composer JSON. A tady říkáme, že ji chceme. Takže pokud seš v tom projektu a pustíš Composer install, tak bys Drupal konzoli měla mít. Jo. Tak můžeš dát jenom Composer install Drupal na konzole a mělo by to jít. A přidáme si teda ještě nějaký políčko. Co mu tam dáme? Nějaký text. Text field. No kompletně to. Kompletně celý to prostředí. Tak, text field. Takže já přidám ještě jeden text field poznámka. Nebudu se s tím tady mazlit. Necháme všechny výchozí věci. A váhu dáme třeba 30 nebo 20. A tím mi to stačí, takže já tady vlastně skončím. On se mě ještě zeptá, na který URL adrese chci mít ten formulář dostupný, takže můžeme si dát jakoukoliv adresu. Já třeba dám jenom camp, ať to máme kratší,
a on mi to všechno vygeneruje. Teď se podíváme do toho PHP Stormu, jak to vypadá. Jo, já koukám do špatné složky. Tady chceme ten kemp. A hned tady máme, ten YAML soubor nám zůstal, přibyl nám tady kemp routing YAML, což vlastně ten routing nám založí nějakou URL adresu. Řekne nám, že ta URL adresa je obsloužená touhle klasou. Je tam nějaký titulek pro to a můžeme změnit nějaké oprávnění. Oprávnění zase dokumentace, my tady vygenerovaný máme true, takže prostě je to pro anonymy, všechno je to dostupné. Tu klasu najdeme tady v source form, testovací form PHP. A tady nám to krásně vygenerovalo celý ten formulář. Máme tady všechny ty závislosti, máme tady klasu pro formulář. Musíme se řídit nějakýma předpokladama z toho form base, takže musíme implementovat funkci, která nám vrátí IDčko toho formuláře. Musíme dát build form, který nám vlastně vrátí ve formapy pole, který obsahuje ten formulář jako takovej. A pak tady máme možnost něco validovat a nějak ho odeslat, ten formulář. Jo, takže podíváme se, jestli nám to funguje. Teoreticky bych měl být schopný. Uvidíme, jestli budu muset čistit cache nebo ne. Měli bychom to mít na stránce kemp. Co nám to tady píše? Formulář nám funguje. Element children. No, typuju, že je to moje chyba, ale nevím teďko kde. Každopádně formulář tady máme. Ten submit form, uvidíme, jestli ho máme tady v tom. Jo, nemá váhu. Trošku moc. Máme tady ten formulář, máme tady ten checkbox, který jsme si tam zadali, máme tady nějakou tu poznámku a on nám tam přidal ještě jakože potvrzovací tlačítko, ale bohužel nemá tu váhu. A tady už přijde nějaký to programování, kdy musíme už na to kouknout sami. Ten submit je tady sice poslední, ale my jsme u všech stanovili tu váhu nějakou a už vím, co je tam špatně. To je ta chyba. Klávesnice. Takže asi nejjednodušší řešení pro nás je prostě si to tady skopírovat, přidat to k tomu submitu, nastavíme váhu 30, uložíme a teoreticky máme pryč chybou vyřešenou a submit máme na správném místě. Teďko čistý formuláře, tady máte volný hrací pole, takže můžete jakkoliv validovat, jakkoliv zpracovávat ty data. My se podíváme ještě na jeden případ, kdy můžeme ovlivnit nějaký existující formulář. Minule jsme byli s formulářem registrace, moc se nám to nevyplatilo, tak zkusíme najít nějaký jiný. Myslím, že jsme koukali, nedošlo nám nějaké oprávnění. Že já jsem přihlášený, potřebuji něco dělat, pak se musím odhlásit, abych se podíval na ten registrační formulář a měli jsme pak anonymní okno a furt jsme přeskakovali. Takže tady se podíváme třeba na formulář editace toho uživatele. Kdybych ho chtěl nějak upravit, tak vlastně jakýkoliv formulář, který chci upravovat, tak musím nejdřív zjistit, kde ten formulář je. Využijeme pořád ještě ten náš modul tady,
budeme potřebovat nějaký tečka modul soubor. Já jsem zahlíd v té konzoli. No, ten není povinný. Tak se podíváme do nabídky, co nám nabízejí. Chceme generate modul. Jo, tenhle ten tečka modul soubor. Tak, chceme to zase pro ten náš modul camp. A chceme to udělat. Easy. Soubor máme. Přidal nám dokonce i nějaký defaultní komentáře. A teď my můžeme začít pracovat. Asi by bylo teď vhodné vysvětlit si, jak fungují hooky. Jak s tím začít co nejjednodušeji. Když vlastně ten Drupal, když generuje nějakou stránku nebo vyřizuje nějaký request, tak on dostane ty vstupní data z URL adresy a z nějakých poslaných formulářů a z nějaký session a takhle a probublává to vlastně od nějakých úplně základů až po prostě natažení nějakých dat specifických k tomu uživateli nebo k tomu requestu, který jste udělali. Je to prostě program, není v tom žádná velká věda. Ale protože na začátku máte nějaký vstupy a je tam nějaký výsledek a vy ten výsledek chcete ovlivnit, tak se potřebujete dostat někam do toho procesu. A ten proces nějak přizpůsobit, jak potřebujete. Drupal k tomu používá hooky nebo teďko nově nějaký eventy. Zase, hooky jsou teď pro nás jednodušší na vysvětlení. Event jenom prostě o tom, že zapisuje se to malinko jinak, je to objektový programování, ale když to řeknu, tak princip je prakticky stejný. Napíšeme, kde se chceme zaháčkovat a dostaneme nějaký data, ty upravíme nebo uděláme s tím nějaký proces. A zase pošleme zpátky, Drupal zase zpracovává dál. V tomhle případě chceme upravit formulář, takže nás nejdřív zajímá to, na jaký formulář vůbec koukáme a jaký formulář chceme upravit. My víme, kde je, ale nevíme jeho strojový jméno. Takže podíváme se na nějaký hook. A my budeme chtít hook form alter, který nám, doufám, že mi to doplní. Doplnil, super. Takže hook form alter, ten nám umožňuje upravit jakýkoliv formulář a vlastně všechny formuláře, které se generují na tom webu, tak procházejí tady skrz tohle místo. Nás v tuhle chvíli zajímají data, které přicházejí do téhle funkce. To znamená, že Drupal pracuje, začne pracovat na nějakém formuláři, připraví si ho a na konci nám řekne, hele, chcete někdo změnit formulář? Implementuje nějaký z modulů hook form alter a všechny ty moduly, které mají hook form alter, tak se ta jejich funkce zavolá. Můžou si provít, co potřebujou a vrátí tu možnost pokračovat v tomu Drupalu. Dostaneme celý ten formulář, jeho aktuální stav, to znamená, že i když ho generujeme třeba, máte několika stránkový formuláře a generujeme třeba druhou stránku, tak už vidíme stav těch předchozích vyplněných polí a taky dostaneme IDčko toho formuláře. IDčko je to, co nás teďko zajímá. Můžeme si udělat nějaký jenom obyčejný print. Když vlastně máme proměnou, tak můžeme hned takhle. Uložíme. A pak tady na jakýkoliv stránce refreshnu potřebuji vyčistit cache, protože máme nový hook. A
Kde jsou všechny cache? Přímo tady. Rychlejší je to přes draž. Já se mu teď schválně vyhýbám. Vyčistili jsme cache. A teď bychom tady měli vidět, ono to bude někde schovaný. Řekli jsme tam, že chceme tady ten konkrétní formulář. Ne, my chceme všechny formuláře a chceme všechny IDčka. Problém je v tom, že já jsem tam dal nějaký ten print, který to vyhodí kamsi. Někam na začátek. No, chtěl jsem ukázat to, jak je to nepohodlný a ani to nemůžu najít. Takže přejdeme rovnou k té lepší věci. A to je, že si můžeme nainstalovat modul devel. Chci to ukládat, chci hledat devel. Určitě. Já jsem to spustil, ale vlastně je to jak... Jo, teď musíme Composer install, takže Lando Composer install a pak se to rozjede. Čiže teď tam vlastně nemáš moduly a jádro. Takže já si zapnu ten modul devel a hlavně si zapnu modul devel kind, který mi dovolí vypsat cokoliv potřebuju a vypíše to v nějakém slušném formátu. Zkrátka proto je KSM. Takže zavoláme funkci KSM. Uložíme. Asi tady dám trash cache rebuild. Určitě se to dá, ale nepoužívám to. Ještě jsem to nepotřeboval. A podíváme se na ten web, jestli nám to něco vypisuje. Jo. Takže tady už máme hned, se nám objevil formulář s vyhledáváním. Nás zajímal ten uživatelský účet. A máme to tady. Předtím, když jsem tam dával ten print, tak to tam někam vyprintoval pravděpodobně, ale pravděpodobně to je někde pod tím toolbarem schovaný prostě obyčejný text, protože on to vyhodí vlastně hned na začátek té stránky. Nemá smysl to hledat, prostě tohle je jednodušší způsob. Ještě bych doporučil, když tak si nastavit nějaký Xdebug nebo něco a tohle zjišťovat ještě vyloženě skrz PHP Storm. Zase si myslím, že na to asi teďko nemáme úplně čas. Prosím? My Sublime jistě stejně nemáme. Koukneme, kde, jak jsme na tom s časem. Máme čas do 12, ještě máme hodinku. Krása. Jo, takže v tuhle chvíli už víme, že tenhle ten formulář se jmenuje UserForm. Takže já si to jméno skopíruju. A můžeme s tím začít něco dělat. Takže vzhledem tomu, že já mám možnost tady editovat každý formulář, tak se nejdřív musím rozhodnout, jestli tenhle ten formulář je ten správný nebo ne. Takže si napíšem nějaký if. No. Zajímá nás, jestli... No, klávesnice. Jestli to form ID se rovná nějakému formuláři a nám se ten formulář jmenuje user_form. Tak. Doufám, že mi to, jo, formátuje to. Krása. Ne, neformátuje. No. Tady je zkrátka na přeformátování kódu. Ctrl-Alt-L, jo. Super.
Takže teďko kontrolujeme, jestli to form ID je user form. Já si tady udělám ještě takhle. KSM. Ano. Tady uvozovky. Uložíme. A teďko, když se podíváme na tu titulní stránku, kde nám ten, kterou už máme určitě nakešovanou, takže proto to tam nevyskakuje. To je další věc, na kterou jsme narazili. Jo, takže tady máme ten search form. Zase nám tady vyskočilo, že to je search, ale už tady nemáme to naše potvrzení. Když půjdeme na ten user edit, tak už tady mám dvě a vím, že to je user edit a ano. Jo, takže teď jsme implementovali jednoduchý hook, vyzkoušeli jsme si jednoduchý if a tady už můžeme pracovat s tím formulářem. Takže máme potvrzený, že jsme na správném místě a teď nás zajímá formulář jako takovej. Takže si vypíšeme, co je v té proměnné form, kterou jsme dostali zase do toho hooku. Můžu se tam nemá nějaká možnost, která to říkalo jinde než Drupal? To, co tam je, že bych si to nějak vypsal, abych nemusel tam dodat cache a teď chodit se koukat a teď zase vrátit? Možná, že si ten, co to je, ten toolbar? Ještě jednou? To je to, co jsem říkal, ten xdebug. A nebo pak je tady ještě... tady je ten web profiler. Aha, tak na databázi jsem nekoukal. A ten nám přidá takovouhle lištu dolů a tady je pak taky spousta informací. Takže zkusíme se tady podívat, jestli něco nám napíše k tomu. Ale každopádně, když je zapojí ten xdebug, tak prostě si tam dám stopku, on mi načtu tu stránku, on mi zastaví a v tu chvíli já můžu koukat na všechny proměny, které tam aktuálně jsou jakoby inicializovaný a můžu koukat na jejich hodnoty. A teoreticky a ten profiler taky moc nepoužívám. Jo, tady je user form. Jo, a dokonce mi tady i řekne, která je to klasa. A dokonce to i zalinkuje někam. Musím zrovna, co otevře. Nevím, myslel jsem, že otevře soubor. Asi ne. Každopádně my jsme se chtěli podívat, co je v tom formu. To jsem si tady vypsal. A teďko tady to pole je trošku větší. Ještě malej tip. On je rozdíl v tom, jestli kliknete na to plusko anebo na ten řádek. To plusko otevře všechny potomky. Ten řádek otevře jenom ten jeden level. Takže když máte potom něco obrovského, tak se vyplatí jít jedno po druhém. Tady máme teda kompletní ten formulář, včetně prostě nějakých dalších informací od Drupalu. Tady můžu měnit například v atributech klasy, takže když chci připravit pro frontendáka nějaký klasy, který on tam potřebuje, tak je to tady. Teoreticky tohle by mělo být někde v šabloně, v nějaký preproces funkci, ne v modulu, ale je to taky možné udělat tady. Mám tady nějaké informace o kešování, mám tady informace o... v tuhle chvíli jsme zrovna editujeme, máme user edit form a on má nějaký kontextuální informace, to znamená, že v tuhle chvíli vidíme, kterého uživatele editujeme a nějaký informace k němu. Spousta dalších informací okolo
a nás zajímá přímo ten form, který je uvnitř, který zrovna nevidím, form ID. Máme tady někde ty... Musíme najít ty správný data, co chceme editovat. Interactions, for ID, type, form. Jo, já hledal jsem elementy formuláře, který jsme napsali předtím, on je to jiný formulář, jo. Takže tady máme, když se kouknem tady dolů, tak tady máme například uživatelský jméno, heslo, tak to máme, tady jsem to někde zahlíd, tady form element na nahrání obrázku, je tady, no nesouhlasí to, ne, souhlasí, account, container mail, jo, a tady jsme správně. Type text field, jo. Takže je to ono? Přemýšlím, jestli to je někde schovaný ještě někde dál. Prosím? Je to ono, že jo? Tady to souhlasí, já přemýšlím, proč to není v první úrovni. Teoreticky, když se podíváme na ten náš jméno camp, to bude jednodušší příklad. A tady si vypíšem doufám, že mi nebude nadávat za ten prázdný if. Tady si ten formulář vypíšem. Jo, tak tady to máme hodně jednodušší. Tady je ten náš souhlas, ta naše poznámka a ten náš submit. A máme to hned v první úrovni. Tam mě trošku překvapilo. Zrovna ten user edit form je poměrně složitý. No. No. Ono se tam dá všelijak jako vrstvit a... Dají se tam dělat třeba jako, jak se to jmenuje, když je skupinka polí, field groupy, no, tak se to vlastně dá se to takhle seskupit. Což je možná i ten důvod, proč to tam takhle je. Tady jsou kontakty, lokal. No nevím, proč je to takhle, ale prostě ty políčka tady jsou, dají se dohledat. Většinou jdu po tom, že nemám ten hash předtím, což znamená, že je to nějaký prvek, není to jenom informace k tomu prvku, a pak pod to koukám, jaký je to typ políčka. Jo? Takže tady máme nějaký to políčko e-mail, textový políčko a pak samozřejmě nějaký ideálně title, ale vzhledem k tomu, že je to překladatelný, tak tady je celá klasa překladatelná. Tady máme to heslo, status, role. Já to nechci otvírat celý, to chci jenom takhle. Což jsou ty checkboxy. Jo, odpovídá to prostě tomu, co máme tady na tom formuláři. Můžeme to změnit. Tady je to vidět líp, no. Takže když ten formulář teda chceme nějak upravit, přemýšlím, co bude nejjednodušší úprava, mohli bychom udělat nějakou, kolik máme času? 40 minut, mohli bychom zkusit udělat nějakou validační funkci. Určitě. Teď se srazili s tím kódem v té osmičce, tak co jako je potřeba navíc vlastně dělat, aby jsme se srazili kódem v té osmičce, oproti k té osmičce, čistit víc dokumentaci a koukat víc do jádra.
Jo, je to to. Já jako můj přechod na osmičku byl takový, že jsem čet hodně to, hodně co dělá jádro. Většinou to, co potřebuji udělat, tak už někde někdo dělal. A prostě, když dáš hledat nějaké klíčové slovo v jádře, tak většinou najdeš něco, jak dělají podobně. Takhle, můj dotaz mířil tam, že třeba vím, že tady používáš prostě BH-ko, třeba Marklo nebo tak, že prostě symfonové, já to třeba v tom nepracuju, tak nejsem úplně programátor. Já tady dneska seděl, abych jako rozuměl trošku tu práci, co tam dělají, ale spíš, jestli můžu říct srdíčkovýmu vývojáři, ale tady jenom stačí si založit srdce, forma, něco tam udělat a máš, a pak už funguješ stejně, anebo to je úplně zapomeň a už si zdravou dokumentaci, jak to vlastně má dělat. Hle, jakoby to jádro toho kódu bývá stejný prakticky, nebo to je vždycky je to, co chceš udělat, se prakticky jinak napsat nedá. Je to, čím je to obalený. Jo? Fungují tam nějaký jako věci z toho objektového programování, jako autoloading a takovýhle věci, což je to, že máme tady nějakou strukturu těch složek, to SRC form a testovací form PHP. A pak tady máme prostě tu klasu. Jo, tohle bývá většinou jakoby ta největší magie pro lidi, kteří přecházejí z té sedmičky. Jo, pro PHP svět je to prostě absolutní standard, pro nás je to bohužel trošku problém občas. Jo, a proto tady právě ukazuju to, že se to dá všechno vygenerovat, nebo ne všechno samozřejmě, ale ty základy se dají vygenerovat a dá se od toho pěkně odrazit. Jakmile se člověk trošku spřátelí tady s tím přístupem, tak už se dá dost věcí dohledat. Protože to, že já tady píšu testovací formulář, aby musím vrátit form ID a form build, jo, tak tady zase ten PHP Storm mi strašně, strašně pomáhá. Protože on mi tady hned píše, že implementuju metodu prostě z toho interfejsu form interface, na kterou se můžu hned podívat. A hned tady mám dokumentaci. Jo, takže vlastně Když vlastně implementuju nějaký formulář, tak tady, hned tady mám seznam, jo, tohle, tady je struktura, jo, ono to není tak dlouhý. Jo, ta struktura tady, když si rozkliknu, tak to jsou jenom, je to jenom seznam těch funkcí. Takže tady si prostě najdu, že musím vrátit form ID, musím nějak vybuildit ten formulář, musím ho nějak zvalidovat a musím ho nějak potvrdit, nějak zpracovat ty data. A už si jenom tady prokliknu na to, co potřebuju, a najdu si k tomu nějaké informace. A teď zase, když dám tady ten get find usages, zrovna validate, nevím, jestli byl úplně nejlepší nápad, tam jich bude asi milion. Což mi nechází, já se ještě přeskočím sem. Form base. Neproklikne na to. Jo, protože mačkám FN a ne Ctrl, protože to není můj notebook. Jo, takže tady je vlastně zase tady ten základ. Jo, jsou tady prostě proměnný v té klase, s kterýma můžeš pracovat. Vidíš tady prostě všechno, jak to prochází. A tady, když se podíváme na ten validate, jo, zase Ctrl. Tak se můžu podívat, kde to jinde používají. Jo, takže jdu jakoby, implementuju svůj formulář, nevím, co mám dělat, jdu o level vejš, kde je seznam toho, co můžu dělat, kliknu na to, co chci a najdu, kde to někdo dělal jiný. A tam se inspiruju. Jo, takže zase se prokliknu sem někam a tady mám takový den, že jsem trošku špatně někde, ale prostě ty validace se dají najít, jako je tam toho spousta. Tak, my se vrátíme tady do toho, tady... Hmm.
No, to je i... Jo, je tam toho strašně moc. Ono i třeba tady ty hooky, co jsem psal, tak jenom napíšu prostě, já to napíšu znova, doufám, že mi to povolí. Jo, a jenom to prostě Ctrl Enter, když to píšu to správně, hook form alter. Předtím mi to doplňoval. No se mu asi nelíbí, že už to tam mám dvakrát. Nevím. Asi nejsem cool. Každopádně jsem to jenom napsal, jo, a hned mi to prostě nastavilo ty proměny, který dostávám, a přidá mi to nějaký základní komentář a takovýhle věci. No. Půjdeme ještě k ovlivňování toho formuláře, ať to stihnem. Takže máme tady nějaký tenhle ten formulář. Já zkusím ho jen tak na prázdno uložit, jestli mi to bude procházet, když to tady budu testovat. Jo, nic to po mně nechce, abych nemusel zadávat heslo po každý. Takže, co bychom mohli vyzkoušet? Takže objevovat to číslo, ten formulář třeba? Já bych zkusil třeba username nebo něco, že... Ono je celkem jedno, co budeme dělat. Tam jde o ten princip, ne o tu kontrolu jako takovou. Tak zkusíme, já nevím, username, že nesmí být admin, jo, protože prostě je to bezpečnost a jo, takový jednoduchý zadání. Takže teď, když jsem si odeslal ten formulář, je to celkem jedno. Já se tady podívám na strukturu toho formuláře. Uvidíme, jestli je tady někde validate, jo, což zase koukám potom, z toho důvodu, že už jsem tady jeden formulář dělal, vím, že tady je nějaký build, validate a submit, tak chceme asi validovat ten formulář, když chceme zakázat uživatelské jméno admin a nechceme to ty lidi nechat potvrdit. Takže validate, tady vidím, že volá nějakou funkci validate, která je nadefinovaná v klase toho formuláře, kde je zase nadefinovaný tenhle ten formulář. Vzhledem k tomu, že je to někde v jádře, tak my to nechceme přepisovat. My chceme sem si přidat nějakou vlastní funkci a psát něco do toho našeho custom modulu, ne do toho contribu, nechceme měnit ten contrib. Takže já si tady prostě chytnu tohle z toho validate. Kde jsme to byli tady? Už to budu psát jenom tady do toho ifu, jenom pro ten user form, a chceme na tý proměný form, kterou jsme tam teďko procházeli. Je to pole. Já se tady budu prát s tou klávesnicí. Je to pole, takže chceme takhle validate. Chceme do toho přidat novou položku. No. A ta nová položka bude... No. Tady prostě hledám klávesy. A ta nová položka bude to název funkce, kterou budeme validovat. Tu funkci ještě nemáme, takže si ji tady můžu připravit. Já to takhle skopíruju, ať nemusím psát všechno znova. Custom validation. Nechceme form alter, ale chceme třeba user form validate. Tady U těch hooků záleží na tom názvu. Je to vždycky prefix názvu vašeho modulu a ten název té funkce. A já teď si nejsem jistý, jestli jsem zrovna něco netrefil, takže tady ještě přidám jedno slovo, custom. Tohle jsem si prostě teď vymyslel, tenhle název. A tuhle funkci chci zavolat. A tady určitě
tě nedostanu tohle, bych řekl. Tady kouknu do toho. Jasně. A co tady? Tady vypíšem si form state. A nebo napíšem si nejdřív jenom, že to funguje. Ať víme, jestli to projde. Takže načtem si znova ten formulář, kouknem se, jestli se tam správně dostala, nedostala, tak vyčistíme cache. A špatně, zpět. No, samozřejmě načet ten. Proč to zmizelo? Co máme špatně? Funguje. Chybu nevidím. Proč zmizelo tady to? User form. Proč nám zmizel ten výpis? No, user edit. A se tam doklikám znova. Ne, to bylo edit, to bylo pořád. Jo, jsem na správně. A je to tady? No nevím, hele, jako šel jsem na titulní stránku a... Ne, v admin tématu jsem byl. Drupalí cache jsou nevyspětatelné občas. Každopádně výpis tady znova mám. Podíváme se tady do validate a tady to samozřejmě není. Validate tady. Máme to přidaný, user form. To form ID tam opravdu nemá být. Je tady. Chci tady, aby mi do validate přibyla ta custom. Dejte mu někdo drupaláčka. No, samozřejmě. No, chyba je to, že já si to než vypisuju, pak to přidávám. Musím to nejdřív přidat, pak to vypsat. No, tak to tam fakt ještě není, no. No, je to tady. A teďko zkusíme to jenom potvrdit, uložit. A měli bychom tam mít i ten druhej, kde ho máme, funguje. Jo, takže v tuhle chvíli já si tady vyhodím tyhle výpisy, ty už nás nezajímají, my už jsme teďko tady a už nás zajímá ta validace. Tady home není. Tyho, nevidím home. A v tuhle chvíli v té validaci už jsme o krok dál. Už nás zajímá form state, ne ten form. Jo. Ne, to je správně. Já už jsem tady ten výpis dal pryč, to už je hotový. A teďko nás zajímá, akorát když to uložím, abych tam toho neměl hodně. Jo, dobrý. Už jsem měl strach, že se tam zase neobjeví. Takže se nám tady vypíše, že to funguje. A pak tady máme form state, což je stav toho formu, který jsme odeslali. A vzhledem tomu, že jsem tam nevyhodil žádnou chybovou hlášku, tak to prošlo normálně a jenom se nám tady zachytil ten stav toho formuláře. Teďko... Aby se nám s tím líp pracovalo, tak se tady uděláme novou proměnou. Form třeba values.
A uložíme si do ní, protože jsem to skopíroval správně, form state. A form state už je objekt, takže na něm můžeme volat nějaké metody a chceme volat get values. Přemýšlím, proč mi to nenapovídá, to bych musel asi tam dát nějaký... Ne, že bych musel na to nadefinovat, jaký je to typ. A to je jedno. Zkusíme si vypsat ty values, jestli jsem to napsal správně. Zase potvrdíme. Jo, tady máme už teď hodně jednodušší seznam. Máme tady skutečně jenom hodnoty, které jsme odeslali, nemáme tam už celý ten formulář. Takže v tuhle chvíli my můžeme tady kontrolovat to naše jméno admin. A teď už vlastně máme všechno to jakoby složitý, specifický pro Drupal máme hotový, teď už je to jenom o tom prostě napsat tady nějakou podmínku. Ještě vlastně musíme nějak vrátit nějakou chybovou hlášku, když se něco stane, ale jinak máme de facto vyřešeno. Takže zkusíme, pokud Drupal values, co to bylo, je to pole? Je to pole. Drupal values, teda form values. A je to, my chceme names kontrolovat. Vlastně state, jasně no. Já si tady udělám si to KSM na form state a na form values a tady se podívám, co z toho leze. A vidím to tady. Tady jsou ty values, které jsem vytáhl a vidím tady, že je to array a tady vidím, že je to nějaká klasa form state. A tady vidím metody, které na to můžu zavolat. A tady někde bych našel to get values. Jo, to se umlal, že jsem to přeskočil. Jo, takže jednoduše, pokud je to array, píšu hranatý závorky, pokud je to nějaký objekt, tak se podívám, jaký mám dostupný metody a tady si najdu co vlastně můžu použít. Takže tady teď kontrolujeme, jestli to jméno je admin a pokud ano, tak je to špatně a potřebujeme vyhodit nějakou chybovou hlášku a to jsem zase minule někde vygooglil, ale teď to tady skopíruji ještě z minulého. Z minulého školení. To není minulý. Jenom abychom to stihli. A je to zase o tom, šel bych prostě fakt na Google, dám prostě form error Drupal 8 a je tam řádka. Mohl bych taky zase přes tu najít si ten objekt a dohledat se tam tu klasu a nějaký metody.
Tak, co jsem tady udělal, je, že ten form state, který jsme dostali, tak... Kde to je? Tady si můžu najít... Překlik, sakra. F, error, clear errors, is any errors. Můžu se zeptat na nějaké chyby, anebo tady tu chybu můžu nastavit. Jo? Já jsem se nebyl jistý, jestli je to error nebo error by name, co jsme implementovali předtím. Jo? Můžu to prostě odsaď skopírovat. Teď tady nevidím přímo tu dokumentaci, musel bych to někde dohledat v kódu, to jsem teď nechtěl dělat, ale vím, že musím zadat nějaký jméno a message. Jméno je teda nakonec jméno toho políčka, na kterým chceme vyhodit nějakou chybu a nějakou zprávu. Já jsem tam napsal, že admin je moc nápadný, protože nechceme prostě uživatelský jméno admin. Tak si to vyzkoušíme. Já tady ještě zakomentuju nějaký tady ty výpisy. A, tak. Save. Tak zkusíme třeba admin 2. Teď by se to mělo uložit bez problémů. A když si budu chtít nastavit username jako admin, tak by mě to nemělo pustit. Jo, máme chybou hlášku a nasměrovaný na správný políčko. A vlastně podobným způsobem jste schopný přidat jakýkoliv políčka třeba do toho registračního formuláře, jakkoliv je zpracovat. A je to jenom o tom, že bych tady do toho form validate, nebo ten form bych si ovlivnil, přidal bych si vlastní validační funkci, vlastní submit funkci, a všechno to, co tam bylo, tak nechám, ať zpracuje Drupal. Všechno to, co jsem si přidal do toho formu, tak si tady zpracuju v tom validate a v tom submit. Ten submit funguje úplně stejně. Jenom bych tady prostě zduplikoval řádek, dal tam ten submit, zase protože jsme tam měli ten seznam těch submit funkcí a napsal bych si proto další funkci, která by zpracovala nějak ty data. Můžu tam dělat cokoliv. Routing úplně ne. Jak je ten SRC form, že si prostě zavolám, co chci měnit a pak to někde změním později. Jo, takhle. V tomhle místě bych mohl měnit formulář, nebo si zavolat nějakou vlastní funkci, která ten formulář bude měnit, když to nebudu chtít spát všechno do jednoho. Takže ten formulář, tu proměnou form, si tady změním, přidám si tam nějaký políčka nebo co chci. A pak bych si tady dal prostě submit, validate a submit. A tady v těch dvou funkcích bych si pak vyřešil jenom ty vlastní políčka, které jsem přidal. Jo? Takže vlastně Drupal vyřeší všechno to, co tam bylo, a já si přidám jenom to svoje nové. A jenom si musím postarat, přidám si vlastní políčka, a musím se postarat o vlastní validaci a o vlastní zpracování těch dat. Samozřejmě zpracovat ty data nemusím, když je nepotřebuju. Jo? Typicky prostě, pokud chcete nějaký lehký, jednoduchý checkbox při instalaci, že musí někdo souhlasit, při registraci, že někdo musí souhlasit s oprávněním, teda s oprávněním, s nějakýma podmínkama licenčníma nebo s něčím, tak když to má být jednoduchá funkčnost, tak to nepotřebuji ukládat. Prostě vím, že když prošli registrací, tak to museli zaškrtnout, jinak jim to vyhodilo chybu. Jo, takže přesně takhle bych si přidal checkbox, tady bych si ověřil, jestli je zaškrtlej, dal bych, že musí souhlasit s podmínkama a vlastně nemám k tomu žádný backend databáze, nic, mám tam ten checkbox přesně, jak jsem potřeboval a ty lidi, pokud ho nezaškrtnou, tak se nezaregistrujou. To je další věc. Já jsem to tam teďko napsal přímo, aby jsme to měli jednoduchý, ale jinak je to teda, je to špatně napsat sem češtinu. Ale když měl výchozí češtinu. Ne, nejde to. No jde to. Ale
Měla by tam být angličtina a mělo by se to přeložit správně. Jo? Pokud nemáš multijazyčný web a napíšeš tam tu češtinu... Možná, kdybys nevolal to T-čko, ale přímo něco z jádra. Ne, ta, v kódu je vždycky angličtina. Ale vzhledem tomu, že jako je to custom modul, tak když k němu nedodáme překlad, tak on jako udělá fallback na tu angličtinu a v kódu je čeština. Takže jako ta čeština probublá nahoru. Ale takhle bych to napsal do opravdu malého webu, malinký projekt, nějaký, to, jakmile je to něco většího, tak angličtinu. Tak jo, máme nějakých 10 minut do konce. Jestli máte ještě nějaké otázky? Jinak... Oni se hodně překrývají, Draž a Drupal konzole. Jo, tam prostě fakt bych řekl, že třeba 80% je překryv. A to generování toho kódu, to ale Draž neudělá. Já myslím, že to neumí, no. On to uměl. Tam ono to vychází z toho, že jako byl Drupal 7 a tam se začal dělat Draž. Potom se udělal Drupal 8, který má v sobě Symfony a Symfony má konzoly, Symfony konzoly. A Drupal konzole je rozšíření Symfony konzole. Jo? Takže možná, že to nějak jako sjednotějí, no. Ale nevím. Jo. Asi nic jiného není. Já si myslím, že Draž to dřív uměl, ale už to asi neumí, protože ta konzole to dělá velice dobře. Ale dá se to teda evidentně kombinovat. Jo, jo. Hele, já prostě jako 90% používám Draž a konzole jenom, když něco mi chybí. A teď... Ne, on tě už přes Draž nepustí. Já schválně udělám jako, že... Takže dá se jedním příkazem nainstalovat všechny bezpečnostní aktualizace jak jádra, tak modu už? Jo. Jo, já musím ještě upcode. Jo, hele. Já prostě přes Draž jsem se pokusil aktualizovat devel a on mi řekne prostě podívat se na to, na Compose. A přes Compose je to potom, tady jak mi píše, tak můžu se podívat, tohle je zrovna jakoby ještě starý školení, takže teďko tam budu mít spoustu aktualizací dostupných. Takže jenom jsem tam hodil to Compose updated. Přesně tak. No, to... A pak ten seznam dáš do kompozitora. Jo. A jinak prostě, když máš něco menšího, tak update with all dependencies a to prostě je úplně komplet. Ne, tak si vybereš, co chceš dělat. Jako na velkém projektu je problém, že když tam máš třeba, nevím, plácnu jako třeba 20-30 modulů a jsou to jako nějaký, já nevím, oprávnění řešíš nebo něco, že jo, tak nechceš prostě aktualizovat a kontrolovat 30 věcí. Prostě zaktualizuješ to jádro, pušneš to,
máme tu bezpečnostní aktualizaci, to je hotový a potom v dalším kroku prostě uděláme nějaký update prostě těch modulů. Protože ty moduly, jádro je většinou bezpečný aktualizovat, pokud zrovna nepřidají něco jako média a takhle. ale jako to, jádra bych se většinou nebál. Co je problém, občas jsou ty moduly, ale to je prostě o tom, že ty správci těch modulů, každý to má jako tu svoji hranici, kdy už dát majoritní verzi a minoritní verzi, tak to má nastavený nějak a občas prostě něco rozbijou. Ale ten systém jako takový funguje na to získávání updateu, jenom je to o tom, co ten vývojář prostě tam zrovna dal do toho updateu. Jo, a teďko jsem tady pustil jako ten update ze všim všudy, tak mi to natáhlo spoustu dependencí z Drupalu, nějaký prostě symfony věci, závislostí. A pak až tady někde na konci je prostě examples module z Drupalu, který se mi zaktualizoval z nějaký dev verze. Draž se mi zaktualizoval. Paragrafy. No teď mám Git. No. Teď se mi se mi zaktualizoval ten composer log. Tady jsem evidentně něco to. Jo, to je vlastně, když se zaktualizuje ten Drupal scaffold, tak tady to je vlastně od něj. A teďko ty naše custom věci. Tak já udělám. Hele, vteřinku, já tady udělám tohle, jenom ať to můžu commitnout. No. Takže já jsem teďko přidal jenom to, co jsme nainstalovali do toho, napsali tady v tom custom modulu. Commitnul jsem to, takže teďko to máte všichni na Drupal.cz GitHubu, to, co jsme napsali, takže se k tomu můžete krásně dostat. Vrátím se k tomu updateu. Teďko vlastně se mi tady změnil ten composer log a tady nějaký default settings PHP, který mě úplně teďko nezajímá, ale to bude, ten je z toho Drupal scaffold, takže to je jakoby legitimní změna podle mě. Takže se můžu podívat na git div a tady vidím pár věcí nějakých nových a už tady vidím jednotlivý ty změněné verze a tohle je vlastně to co jako když už jsem udělal ten composer update, tak už se mi to neinstalovalo, ale se omlouvám za zkratku, ale jo. Když si prostě vyčistím ten git, tak vlastně vymažu všechny ty změny, které jsem teď v Composeru udělal, tím Composer update, jsem na té předchozí verzi a teď mi stačí jenom Lando Composer install a on mi udělá downgrade na ty všechny věci. A jediný problém, jak říkáš, je ta databáze. To znamená, že na lokálu je mi to jedno, na lokálu to prostě spláchnu a buď mám nějaký instalační profil a přeinstaluju to, anebo stáhnu databázi z devu znova. Případně pak se dá ještě jakoby zkontrolovat, co se zaktualizovalo a podívat se, jestli tam, to jsme měli teď problém, že přišel nějaký update, a oni chtěli, zaktualizovalo se C-Tools a Panels a nešlo prostě pak nic editovat. Tak jsme se podívali, update jsme tam nechali a C-Tools a Panels neměli žádný databázový update. V tom případě jsme vrátili jenom tyhle dva zpátky a pošli to. Takže jako nemuselo se v databázi nic revertovat. No. Pokud
pokud potřebuješ něco, kde je update databáze, tak fakt už jedině prostě vývojáře na to a podívat se. Ten vývojář na to musí kouknout, a jestli ten databázový update, co proběh, jestli bude zpětně kompatibilní, nebo jestli ho můžeme vrátit, ale to už je prostě vývojáře. To je furt stejně, je to ten název modulu .install a je to hook install, hook update a hook uninstall. No vlastně tady vlastně je ten hook install, který dá tu inicial, jako tu startovní verzi toho schématu nebo toho, co chceme dát do databáze. A pak tam jsou ty updaty, ale když někdo napíše hook update, tak musí aktualizovat i ten install, protože když udělám čerstvou instalaci, tak vždycky musím dostat to nejnovější, tam, kam se všichni ostatní dostali přes ty updaty. Takže když mi třeba někdo zaktualizuje pod rukama ten modul, tak já jsem jenom lokálně si pustím jenom databázový update v Drupalu a mám to jako vždycky synchronizovaný. Pokud jdu s verzema nahoru, tak to nikdy není problém. Nebo pokud je to problém, tak je to bug. Pokud byste pracovali v těch update funkcích, tak jo, tak se to může stát. No. Protože u tebe už třeba proběhlo, ale někdo tam ještě něco dodal, ale zase na tom deploy by to mělo už jako jít. No. Tak co, ještě něco? Jo. Tady je to všechno už z toho ARX. Jo, takže všechno vypadá stejně, ani nepoznám. Jak se to dá? Ti ukážu jeden trik. To mě naučil Vítě. A tady vlastně, když píšu to KSM, tak můžu si tady napsat třeba form. Form. A takhle tam prostě nasázím jednotlivý parametry. State. A tady ty stringy si prostě vymýšlím. A teďko, když to tady načtu, musím asi, ne, jenom to trvá dlouho. Jo, tak není to úplně ono, to co asi úplně chceš, ale mám tady prostě jakože vždycky nadpis nějaký, pak je tam ten array, jo, a je to prostě to pořadí, který šlo, ve kterém jsem zadával ty parametry. To jsem taky já dospěla, ale to už je vždycky uvnitř toho ARX a to se musíš rozbavit. No, je to tak. To je jako nepěkný, no, ale... Lepší je pak ten xdebug, no. No. To je tak, že jako mě přijde divný, že nikoho nenapadlo, že je strašně jako nevýhodný, když na první pohled nevidíš odlišnost mezi různýma kreslovy, tam můžeš mít pět na stránce. A to, že aspoň bylo vidět, který řádky se to vypisuje, to bylo fruk. Ale tam se je není tam odkaz. Jo, no ale to je git 50, jo, tady je celý callstack. No, ale jo. No, tak v callstacku drobným písmem na třetím řádku je napsaný co. Je to možný, jo. Já zkusím ještě rychle rebuild.
doufám, že jsem to tady napsal správně. Já jsem si rychle tady nastavil ten xdebug, jsem měl předtím špatně. A uvidíme, jestli mi rychle tady naskočí. Jo, teď ještě ne. Co myslíš, tohle? Tohle je to od toho Landa a Landu říkám, kde mám root projektu. No. A teďko jsem si zapnul xdebug, protože v minulý verzi se to dávalo pod nějaký app server a teďko se to dává do konfigu. Ne, už ne. Jinak docela sranda je, když vám trvá strašně dlouho spuštění Landa, tak často nechávám zaplay tady poslouchání na xdebug a on prostě na začátku Landa pouští draž a chytí to xdebug. Tak teď to zkusíme. Connection refused, skvělý. Skočilo to, není URL adresa nebo co? Accept. Super. To proběhlo. A teď, když se teda podívám na ten my account, edit, tak jsem tady. A tady právě v tom, zapnul jsem si poslouchání na ten xdebug, tady si dám prostě zastávku a když to znova načtu, tak tady to prostě bude viset. Ale v Landu už vidím, teda v Landu, v PHP Stormu už vidím, že jsem se tady zastavil. A když to vytáhnu, tak mám to tady špatně vidět. Ale je tady vlastně celý ten callstack od toho indexu, kdy přišel ten request, což jsou ty naše úplně počáteční informace. A celým tím Drupalem, kde to prostě prošlo a zůstali jsme tady na tom našem camp modulu. A mám tady, když si kliknu tady na form, tak tady mám prostě hned array a vidím všechno, co mi přišlo. A je to vlastně to samé, na co jsme koukali v tom KSM. No. A pokud byste používali Lando, tak přímo jako Lando xdebug do Google a oni mají oficiální návod, jak to dát s PHP Stormem dohromady. A když druhým tlačítkem kliknete na nějakou tu věc, tak tam je nějaký copy path nebo něco takového, co je copy path. No. No. Jo. Tady prostě zajedu někam. No. Jo. Hned to zkusím, jenom tady chci copy path tady. A jenom to sem chci takhle hodit, jo, že to takhle. To je přesně ono, no. A jak jsi to říkal? Dám funkci. Dám funkci pod tím reaktorům. Jo. Jsem si něco umazal. Tady vyhodím. Jo. Zkusíme. A, to je taky hezký. Jasně, no. A až na to, že mi to shodilo ten web, dobrý. Jasně, no. No, to je taky hezký. Co mě tady akorát chybí, že tady nejsou ty metody. Protože když já si dám to KSM ještě,
jsem to, přesně jak jsem říkal, neklikat na, ten, na to plusko, ale na ten řádek, tak jsem na to kliknul. To radši refreshnu, to bude rychlejší. Jo, ale tady, já už to tady taky nemám. Tady to je. Tady ty metody, to mě zajímá, jestli tam je. Takže form state, jo. Já to tady zjednoduším, ať to tam nehledáme. Kdyby to tam bylo, tak super. Uvidíme. No? To se všechno jenom to otvírá, zavírá. To už jsme zase hluboko. Metody tam chybí, no. ale taky dobrý, jako to. Není, asi to není úplně na všechno, ale určitě to má své místo. Tak jo, tak já myslím, že všechno. Jsme přetáhli o 6 minut. Tak děkuju.